předány absolventské diplomy studentům, kteří úspěšně ukončili magisterské studium. Tereza Zacharová studovala obor překladatelství francouzského jazyka. Lucie Zelenková studovala obor psychologie. David Zelený studoval obor literatura a mezikulturní komunikace. Magnificence, protože jmenovaní studenti absolvovali předepsané zkoušky, prosím, abyste laskali svoje k tomu, aby byly uděleny absolventské diplomy. Honorabilis, vážený pane děkane, honorabilis, vážený pane promotore, milé studentky a studenti, vážení rodiče a milí hosté. Je mou milou povinností pozdravit vás jménem vedení Masarykovy univerzity na slavnosti, která se traduje již od středověku a v rámci které studentky a studenti skládají slib a získávají titul. Dnes to bude titul magisterský, který si právem zasloužili. Dělali tak malý krůček v cestě za poznáním mnoha vědních disciplín a stali se tím, věřme, více svobodní, nezávislí, s vlastním názorem na dění kolem nás. Masarykova univerzita, kterou absolvovali, byla zřízena zákonem 28. ledna roku 1919, tedy nedlouho po vzniku samostatného československého státu. Scolares clarissimi, examinibus quae ad eorum qui magistri nomen et honores consequi student, doctrinam explorandam rege constituta sunt, cum laude superatis, nos agistis desiderantes, ut vos eo honore, in hoc solemni concessu ordinarius. Prius autem fides est tanda postales, semper futuros, quales vos esse iubebit dignitas, quam obtinueritis, et nos vos fore speramus. Vážené diplomantky, vážení diplomanti, si víte vy? Magistra Monika Píchová. Magistra Veronika Voráčková. Magistra Tereza Zacharová. Magistra Lucie Zelenková. Magistr David Zelený.
rodiče a hosté. Dovolte mi, abych jménem absolventů Filozofické fakulty Masarykovy univerzity s hrdostí pronesla několik slov, které snad vystihnou alespoň část našeho vděku, radosti a hrdosti, kterou zde prožíváme. Naše poděkování patří zejména pedagogům i dalším pracovníkům fakulty, a to za vaši trpělivost, ochotu a obětavost předávat nám cenné znalosti a zkušenosti. Naučili jste nás překonávat překážky, vytrvat ve svém úsilí a být důslední. Tyto dovednosti byly nezbytné na naší cestě studiem a budou stejně tak nadále potřebné i v další kapitole našeho života, kterou dnes slavnostně otevíráme. Další srdečné díky patří našim rodičům, sourozencům a blízkým. Provázíte nás již od prvních okamžiků dětství a my jsme vděční za vaši podporu a důvěru, kterou jste do nás nejenom po dobu studia vkládali. Radujete se z našich úspěchů a stojíte při nás, i když se nedaří. Bez vaší podpory bychom jen těžko získali tento cenný dar, možnost vzdělání. Naším závazkem vůči vám, drazí pedagogové, a vám, drazí rodiče, bude zúročit nabité znalosti a dovednosti v dalším životě. Na závěr ještě jednou díky vám všem, že jste přišli a sdílíte s námi slavnostní okamžiky této promoce. Děkujeme. Dovolte, abych vyslovil také já své blahopřání všem našim novým magistrám a magistrům k úspěšnému ukončení studia a zároveň popřál pevné zdraví a úspěchy v práci a v osobním životě. Vám všem děkuji za pozornou účast. Gaudamus igitur.